Kam půjdeme? O tu? Outůčko, pojď. Jdeme. Podrž pro vydání rozkazu. Kam běžíme? Jo, počkej, ale ty seš šefik stále. Jo, říkám. Takže D3. Útoč! Přes otevřené pole. Pojď dáme střídačku zase. Ojej, on takhle už jsme hráli, viď? To jsme byli hodně špatný tady. Přátelé, tady je tak krásně otevřený prostor. Je to tak skvělé. No ale pokud to obsadíme, tak bychom to možná mohli udržet. Chviličku, než přijedou tanky. Tak, teď jsem chtěl říct, že oni měli podporu tanku minule a ty nás tady rychtovali. Já bych rád si tady aspoň trošku... Já jsem si chtěl otevřít džuveč v zákopu a oni mě ustřelili zabrat, z ruky. Ano. A už to je tady, už expíci už skáčou. Počkej, ale nějakou pozici výhodnou, na tu odstřelovačku, nahoru si jdu někam. Nebo jdeme dál? Bráň. Tak tohle neubráním, ale. To už slyším. Co to je? Co to je? Proč tady takhle jako vrčí? A hlavně jsme na blbý straně, že jo? Oni měli výhodu tady toho otevřeného prostoru. Já jdu do té stodoly rozpadlý, jo. Ochu, tam je tank zase. Ne. Vykoukni. No jasně. Já tě trošku rozdovádím. Ale tady je Panzerfaust. Kdy to je na... To je náš tank. Kde je ten jejich tank? No tam je v lesíku. Tam je odstřelovač. U D2. Je tam odstřelovač v lese, hele. Vlevo, vpravo. Vpravo. Vpravo od tebe, jo. Když ty se podíváš doprava, tak nad tím gázem, ne? Jak je tam ten... On ti řeknu, až po mě vystřelí, no. Se teď bojí. Já se mu nedivím. Da. Tak já, že bych zkusil vykouknout tady a dostal jednu za uško. Já by to, vyběhnu. Jdeme na to, jdeme na D2. Není čas ztrácet čas, ale... A tady to se dá otevřít. Hochu, já otvírám teďka. Chviličku mě nech. To otvíráš? A to jsou XPčka. Tady to T38. No tak to ber. Já s tím pak vyrazím. No tak velitel jednotky prej. Ale on je mrtvý ten tank, takže já se jenom odemknu. To je dobře. Mě by zajímalo, kolik dostanu XPček. Hochu, vyjedete. Chcete zajistit D2? A je to, a jedu. A nedostal se na to nic, čověče. Nebo dostal? Já tady fakt nic nevidím, tyjo. Buď rád, že jsem jel v tanku ještě. Pojď. Tak, já dostanu jednu a padám. Ale budu dobrý cíl aspoň. Tady to střílí, ty vole, každej druhý trouba normálně. Že počkej. Jde na severní tábor. Já mám takhle, to je protipěchotní vozidlo. Tak pojďte, hoši. Ty to máš? Já už vidím pana Trachtu, jak tady drandí. A já tady je tank. Pojď útoč, splň rozkaz. hoši. A strom. A já vyskakuju, protože se cítím velice nesvůj. A tank je pryč. Já tady nemůžu vyskákat nahoru nikdy. Tady je bohužel obraný val. Ahaha, dej mi mě zajímalo, jestli ten tank můžu zničit. Tady tam hážu granáty jak blázen. Týmové zabití, Tochu, já jsem si dal týmové zabití, jo. Tak to je fajn. Buď v klidu a hlavně útoč. No teď ho zničili, jo. No tak to ne, to neplatí. Já jsem tam dal 3 granáty. Já! Hohohoho, teď jsem dal hetku. Ojej, teď tě malém přijel gazik. Ejajaj, hoši. Tady někdo je ještě? Já tady běhám jak divok. Jak divok tady běhám a... Už je takhle na otevřeném prostranství. To bude asi schválně. Tak já ji dostal do kotníku. Je. No přímo na stanovišti, na D1. Já už ji mám taky. Jejejej. Já vůbec nevím, ale odkud to šlo. No já se radši na D2 spavnu. Hele, já musím čekat. Počkej, než počkej. Někdo padne, prej. Protože já padnu za chvíli určitě, jak se znám.
No, my bychom teďka někam mohli jít zase zabírat, hele. Ale počkej. Já jdu na O3. Tak jdem na O3. Počkej, kde to je, ale. Tam nás obsazují strašně. Kostel nějakej. Tak já vezmu vozidlo a jedu. Mhm. Jo, tady je to špatný, tady je nepřátel. Já ani netrefím z baráku, hele, kolik je tady nepřátel. Přátelé, já jedu se svým nákladním vozidlem. Dostal jsem řidiče. Prýmek. A já se toho nebojím, já půjdu rovnou přes volné pole. Je tolik nepřátel, že vůbec nevím. Takže to je ta O3, jo? Mhm. Jak říkala mi angličtináři O3. Já si otevřu tady normálně tu. Machine head up. Já vezu suché oblečení a nějaké mléko. Počkej, tady sejme tank. Hoši. Už to vezu. Riflemana. Tady v riflích běhám. Pozor, Alexo, já tě nepřejedu. Jo, to byl ty. To jsem byl já. Blázen, ochu. Někde jsou tady riflemani. Já ani nevylezu nahoru, nebo jak to mám. Někdo mě tady strašně snajpuje. Ježíš, to je debil. A jsme tady, vezmu si. Ježíš, já jsem si vzal o jednu sumku méně. Mhm. Teď jsem si to uvědomil, jenom jsem dostal nábojů. Takhle, stačilo to. Proto já jsem si říkal, že mám tak málo nábojů na té věži. To mě malem dostal. Hochu. O, maličko mě škrábnul jenom. Odkud kdo střílí? On je tady asi jeden chlapec. Jeden zběhnul do kostela. Aj, já už je vidím. Proč vždycky, až když umřu, tak je vidím. Kde ale jsou? Přímo naproti, jak mě sejmuli z toho okýnka, tak přímo naproti je otevřená střecha. Tak tam je můžeš vyřešit. Počkej, já si dojdu teda na pozici nahoru. No tak ne, ale... Mě to hodilo do baráku, kde je, že jo, samozřejmě. To je snad za trest. A to musím prohlédnout, co jsem teď dělal. Ale houlin se dezorientovali, ale jdu ještě nahoru. A jim tam hodím frak Steve'a jednoho. Na mě je hezké, že nic nevidím. Ty vole, týmové zabití? Ty máš si legraci? Já už mám taky jedno, neboj. Teď odstřeluju chlapce na motorce a vůbec se jim to nelíbí. To mrzve. Teď mě odstřeluje tank, takže rychle pryč. Mm-hmm. Máš tam Panzerfaust nahoře? Já vím, ale to už jsem taky jednou zažil. Říkáš, že to tam není úplně nejbezpečnější, jo? Sakra, jo. Jak to, že mě trefil? Dobře, jdu na dvoledvinky. Chlapec na mě mířil a dostal dvoledvinky. Frontálnější útok potřebuji. Já bych potřeboval lepší zaměřování. Tohle sice je fajn, ale furt to není to, co jsem čekal. Ale já počkej, my nemáme žádný úkol, ne? Nemáme, no tak bránit 100 dola. To je kde, prosím tě? Já nevím, dáme B3. To asi nejblíž 100 metrů, kraj. No tak já tam běžím. Přátelé, musí já zbírat zkušenosti, protože generálský post čeká. Přesně tak. A ty prýmky budou slušet. To není jen tak. Na mé rozměrné hrudi a břichu. Ježíši, tady někdo vytlačil. Vytlačil tam něco? Nezbírej to. Nic nevytlačuj. Žádné hovínka. Já mám pocit, tady je spoustu nepřátel, hlavně spoustu plotů. Ale je nás tu 5 a všichni jsme jedničky. Já si přiběhnu pozdě, pochopitelně. Ty bláho, tohle bylo jak od tanku. Ale počkej, tady mám nepřítele, já si lezu nahoru na půdu. A to by bylo...
Mám sniperku. Pryč odsud už. Pozor. To je pána tank. Jdu pryč odtud. Kdyby tak vykoukl. Vidíš někoho někde? No já vidím ten tank, ten je vpravo. Pak jsem viděl jednou Němčoura, ale ten byl tak daleko, jsem ho netrefil. Jo, počkej, Němčoura, hoši, pardon, já jsem mluvám, hoši. Američana, pochopitelně. Ne, já mám prostě ale ty pazory úplně k ničemu. To, že jsem pidlouký, to vím dávno. Je. Proč já vždycky, když někoho už najdu, konečně, vyhledám ho? No, no tak, tak mě, jasně. Tak mě někdo střelil. Já a stodola je v háji. Já jsem špatnej, strašně špatnej, ještě napoji, musím čekat, až dva padnou. Napijela hodného nápoje. Mhm, já také, kávička padne. Od pana Kofeliho. Mhm. Hele, někdo někoho sejmul, dostali jsme bonus. Kamže jdeme, na B3? X1. X1, dobrá. Abych potřeba... X1 se narodíme a musíme dát útok. Já bych dal nějakou pěknou snipovací pozici, tam ten dům měl krásně otevřenou střechu. Jdi do něj, já tam, a já tam musím naběhnout napřímo, znáš to? Ano. Když máš ten samopal, tak ta dálka úplně nefunguje. Hele, ale my už nebudeme bránit, my budeme útočit. No počkej, protože my tlačíme. Já teda teďka zrovna stojím na kole, takže... Stojíš na kole? Tak... Možná něco vytlačím, ale... Třeba překvapíš nějakou akrobací. Počkej, ty už jsi na B2. No tak já jsem tady úplně, víš na co? To je 300 metrů, to nedostřelení, kdybych se zbláznil. Je, já už je vidím. Oni mě uvidějí taky, já z nepřeplavu vodu, že jo? Teď jsem si rafinovaně sebral život. Já jsem rafinovaně přeplavávám scénu. Takže tady strašně zemřu. Nalevo je tank. A vůbec mě nemá rád. Já vůbec nevím, jaký mám perk. Jaký máš vůbec perk? Já ho nemůžu trefit v životě, ve. To je zvláštní perk. Jo takhle, co to je perk? Já ho nemůžu trefit. Tady dochází k prudkým bojům. Zatím, co ty přeplaváš po klidu řeku, tak tady na mostě... Ten samopal je nadal úplně k hovnu. Tak to je samozřejmě. Dokonce jsem střelil do toho, do vojáka ze zadu, a ono to napsalo obrnění příliš silné, takže... Já si myslím, že mají trošku zlepšené brnění, protože to není tak možný. Měl tam nějaký silnější pláteček, řekněme. Já jsem střílel jak divoch do... jednoho tady... Ne, nezabíjejte mě, prosím. No... Tam v tom baráku jsou toho mostu, a počkejte, ještě teď jsem se naštval, Asi mi to nebylo nic platné, ale tady na B3 jsou jo, tak hoši, pojďte. Já ti ukážu. A počkám až tady. Sniperskou pozici. Já počkám, až tady nějakého borce napadne. Mě strašně štve, že nejde skočit oknem. Já vím, že by to potom znamenalo dalších 5 stupů do domu, ale... Tamhle jsou v tom baráčku. Pojďte, hoši. Že já vidím prd. A míci mají zase nějaký speciální styl. No, tak... M24 šefí to tady nějak asi pokropil na slepo, nebo nás někoho viděl. Že mě nemohl vidět, jo. Badabadabadabá, čekám, až padnou dva mý spoluhráči. Nechceš padnout? No já asi za chvilku padnu, protože mě někdo ví. Já vidím jenom odlesky střel. Teď jsem zmáčknul asi 3 klávesnice najednou, nějakým mým zvykem. Dobře, někdo tam hodil granát. I dobře ty. No já ne, ale někdo. Zrovna jsem měl teda na mužce 2 majky, ale... Tak si se nepovedlo. Já bych potřeboval, aby tady někdo chcípe, já si sebral jeho sniperovku, no. Jsi jaký lidumil. Jo, říkám to otevřeně. Je to potřeba. No tady už jsem k ničemu, no tak to jsem si tam naběh pěkně.
Sice vidím ty dva tanky, ale kdyby aspoň vylezl z toho kokpitu. Takhle si tam můžu střílet. Tady je to strašně otevřený z té levé strany. Jste měl jít zase z té pravý, tady je to špatně. Počkej, tam je v baráku, jsou, pojďte, pojďte. Jak to, že netrefuju? Jde mě vždycky uniknout, to až uvidíte, tak se z toho zblázníte. Ale nechci to. Co si mám nechat? Nechci ty řeči, nebo co to bylo? Ne, nechci ty řeči, ale... Ale sklopený hledí na 100 metrů, jsem chtěl říct, jestli jsi na kraji té řeky, protože je to 86 metrů, že? Já střílím na ten dům, který je tady přede mnou, ale bez úspěšně. Já bych se chtěl potopit, ale evidentně pán není potápěč. Ježiš, mě odstřelují tady. Mami, mami, mami. Babuška moja. Dokázal jsem přeplavat řeku. Můžeš mi krejt? Já tě nevím, kde seš vůbec? No já jsem, že jsem člun. Já jsem zprava, ale. To je ten problém. A zkusím přeběhnout. Jestli se mi to povede, ale nevěřím tomu. Ale už jsem to dostal. Ale mě zase sejmu nějaký idiot. Jo, že on si tank přijel až sem. Jajajajaj, to se mi nepovedlo. Zbytečně jsem to překombinoval. Když už jsem tam přiběh, tak jsem tam měl s tím saprem naběhnout a všechny rozstřílet na sračky. Trochu já mám pocit, že jsem teď běhl do domu, ale tady rozstříleli naši kompany úplně. Víte na co, lidi. Teď zastavil tank, teď vyběhne 10 amíků. A strašně málo mám, potřebuji víc expu, víc. Jo, tady jsou schody nahoru. Ať už někdo padne, sakra. Dělej, padni. Jsou všichni zase zasyslený. Ne. Ty samopaly mají smysl jedině v případě, že můžu někde vyskočit s padákem, nebo já nevím. Sorry. Teď jsem trefil kolegu. Vrátit k pistolím. Trochu, já jsem tady úplně zmaten, se přiznám. Teď tam mě dolehlo to bojové nadšení. Tady je se tank. Hoši. Jsem znechucen a zmaten. Tady je jediný štěstí. Že tady nedochází k destrukci staveb. Takže já bych byl zcela jako smyslu zbavený. Jo, tady projel tank, se tady prohánějí tanky jak za dobrých let, ale... Jezdící tanky kolem mě úplně... Já jsem úplnej loser. Já ho nezabil, by tam plaval v řece. A bylo tam je to. Tam je povídej, tenhle extrémně neúčinný samopál. No ne, já mám to roztřeselý hladí, tam je to 2 mm plus minus, no, to je prostě znát. Já už zase plavu přes řeku, abych se nechal zabít od nějakého idiota. Já jsem si neměl nechávat tu medium zbraň, já jsem to měl dát všechno na odstřelování. Jak jsem si nechal tu kadenci. A tak zase víš, že těch soubojů na blízko je docela dost, no. Čas se to hodilo. Ty seš už... Teď na mě vyběhne, jo? Asi zřejmě. Ty se dostal přes řeku, ty zvíře. Ano. No, konečně jsem někoho... Ježi, já jsem 15. No je to možný. No tak to si děláš srandu, že mi zase někdo vzal Panzerfaustem, chápeš to? V baráku. To je... Jo, dalšího jsem si dal, přece. Dobře. Dámy a pánové, kdyby někdo použil Panzerfaust v baráku, tak to odnese 10-15 lidí. Včetně toho, kdo vystřelil teda, pochopitelně. No to samozřejmě. Čeká se, až padnou 3 prej. 5. Jo. Si začnu střílet sám. Tak už bychom to ale mohli vyhrát, ne? Když nás je asi o 15 víc. Takhle diváci se mohou aspoň kochat pohledem na bitevní pole. No já tady lítám nad lesem, takže u mě se moc nepokochají. Jako andělíček nad lesem. Možná. A já už jsem taky na kraj mapy. Ale máme bonus, jedno XP. Zase, že pan Sandwich
PvP, někoho zabil. Sandwich, já mám hlad zase. A proč ho aspoň nemůžeme sledovat, aby to bylo takové zajímavější? To by bylo dobré, veď? Hmm. A není, to, není ta možnost, jako u tanku pravým tlačítkem? Není. Není. Lalala, ukaž no to nám. No já tady furt lítám, on nikdo nechce umřít. Dá se mi. Já pořád slyším, jak se rozbíjí sklo, odlétávají zátky. Od čampaňského, veď? No, ale to je to kladivo a srp vítězí. Hele, někdo nám zabírá B3, ale jako... Ale jen tak, taková, to je taková douška jenom, to je jen takový pokus. Tak sam vyrazíme. No jistě. Ha, označ. No už. Pokud není označ. No, ale... Já nasednu na kolo. Tady je to strašně otevřený, já zase strašně dostanu hetku, že jo? To je zrovna z blbý strany, tady jsem se narodil. Mhm. Tak já... Tím oproti otevřeným vratům, tyjo, prostoruli. Můj skill na kole je velice, velice pěkný. Ochula. Je značný, jo. Zastav! Jak se hvízdá? F-ko. F-ko? Zjevně nemohu použít prsty na kole. Ale je nahoře. Aj! Počkej, teď... No tak, co křičíš tady? To je, co se děje? Ale já jedu si tak na kole a najednou slyším... Stop! Tak si zastavím, americký voják mě střelí mezi sedadlo. A já čekám na 5 týmových spoluhráčů. Neděláš si legraci. Nedělal si legraci. A tak hezky jsem si jel. To si děláš srandu, že ten idiot. 3. Ne, to no jsem... Tam prostě. To jsem zkazil, já jsem místo Ečka, se naopak mačkal Fkom. Takže jsem nesesedl skoro. Maj na férovku tam nechal přežít, idiot. Tak přátelé, tohle je hlavní tábor. Tady vidíte letiště. A dělal takovou procházku. Ano, ano. Tady je kostel svatého Williama. Já si tady sám obsadím, že udělej si sám je nejlepší, 62 expů, ochu. Hmm. A plus 5, úspěch rozkazu čety. A já nic nedostal, ale. Já chci taky, když jsem byl mrtvola. A já se tady budu ještě bránit teďka. Tentokrát si prohlédnu okolí, vypadá to dobře. Já si tady vlezu k pánovi do krytu. Hahaha, dámy a pánové, tady se jede. No já tě vidím, jak jdeš na tanku, jak zvíře. A tady nějakého gazák si taky vezmu. Dobře ho vzal. Ne, nevezmu, zmizel. Přátelé, tady mizí vozidla. Mě tady zničí toho gáze. Já už bych chtěl tu pořádnou odstřelovačku. Na 3 kilometry. Ježiš, já tady mám zase... Vy tady běháte jak prdlí, nic se neděje. A já tady mám uprostřed mezi vámi. Leží Američan v trávě. A trefí mě do Češky přímo. No tak to není možný tohle. No a já jsem 14. Někdo... To je ostuda. Po mně tady někdo nebezpečně střílí. Slyším ty jedno údery. Matrix. Počkej, zastav! Kam jedeš? Já chci být... Já útočím. To ani nedoběhnu, já spotkám kýho Američana. Mám na něj štěstí. Ty vole, on to sem prostě střelí, idiot. Já tady zůstanu. Mhm. Tady se jezdí Paříž-Dakar. Víš se, kdy ty já idioti jezdí? Já si to zase obsadím tady, celý. Obsaď si to, já spotkám Američana někde. Prdele, jsou tady už 3? Zase bude družba se žvíkačkou. Matrix. Matrix bude. Mě znervozuje ten záklus z toho tanku. Jak to neustále, mám pocit, že padá granát. Tak já přeplavu tuto páchnoucí řeku. Já to tady prostě obsadím, jsem se rozhodl. Yes. Dobře ty. Iď. Dobře já. Se tam pokusím doběhnout. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem třetí nejlepší. Nech toho ty divočáku jeden.
To si tady ukradnu ten? 407 a trachta 164, no tak to je bída. A já si tady vydělám, hele, sleduj, jak si vydělám XP-ky. Dělej, krať to rychlej. Krať to, trachto. Mám ho. Máš ho, jedu s tebou. Ne. Pojď, nasedni a střílej. Ani na to ale nemysli. Pojď, pojď. No jo, ty tam sedíš jako pán. No jako pán půl první dolů, ale to vidím. Proč ho nemůžu to? Ty vole. Tak jsme to dostali pěkně, vi? No, já jsem to dostal do nějakého tanku. Strašný. Trénink. Nevadí, vyskakuju a běžím tak dál. Tak jednoho jsem dostal. Ale teď dobře po mě děláš. Stříle jak šílenci. Mhm, tak mě dostal Stuart. Útoč! No, Stuartor mě dostala mrška jedna. A no, to už dáme, to už dáme. Přemostění a jdem na to. Je byl čas ptát se, kdo je kdo. Rozkaz zněl jasně. Čajze! To byl nějaký lak, nebo co to zase bylo, tyjo, že? Máš nový lak? Hmm. Já si běžím, hodím po jednom borcovi ten granát. Ježíš, ten on stojí granát le... nebouch a... To byl nepřítel, jo. No tak to snad ne. Tak. Hoši. Zklamání. Sandwich, kam jedeš? Ježíš, pojď, kam on jede do řeky. Pane Sandwich, tady po mně někdo střílí strašně. No tak mě to asi vyhodilo zpátky. Já tam měl svý přístupový bod? No, já tam měl jednoho pěkně s pancrem, ale vpravo ode mě byl lišák skovaný. A ošklivě mě, ale hele, už 99, 100, je to tam. Výborně, dávám 5 hvězdiček. Já taky, o to pěkný. A 369, já jsem spokojený. Já mám 640. A nech toho ty, ale. Ňam. Ale získám bojový odznak, zloděj aut, výborně. Dostal jsem pušku M1903 ve variantě Buk. A to chceš. A já jsem dostal... Vylepšení čety, hele, máme. Drsňák stříbro.